A pak asi, tak potřebujeme nějaký stone, no, potřebujeme. Nebo počkat, na dva, takže nekro teoreticky nemusí jet meku. No. Jeden z vás musí jet meku prostě, no. Druhý asi pipe nebo něco, ale... no, to můžeme dovolit klidně ještě během hry, jak to bude vypadat. Skočím ještě vychcet. Máme, teď už teďka máme teoreticky fakt randál healu, jestli si teda Viper udělal meku, máme nekro. A máme zabudovaný Ačko, takže k tomu teoreticky můžeme vzít ještě třeba Omni Knighta nebo Abaddon. No, ten Abaddon posledně byl dost dobrý. Spíš bych vzal třeba Gistra. Já si myslím, že Abaddon by nemusel být špatný. Nebo Abaddon, ne? Abaddon je krutej, no. Abaddon, rozhodně. Hahaha, Jolk. Ale jasně, on jde zlá. A ten Abaddon jako... They're banned. No, takže něco nám tam zbude jako poslední, něco s healem tam určitě bude potom, takže... Při nejhorším tam bude ještě, ale Abana na podle mě nezabana. Máš odhalit. Abana na zabana. A když zabaneme Abaddona, tak tam bude Omni Knight. A kde je trojlinka s Omni Knightem? Reserve time. Kde je trojlinka s Abaddonem? Kdo umí hrát Omni Knighta? No a to je druhá, kdo umí hrát Omni Knighta. Omni Knight. Ne, Safira, ne, nejsi Omni Knight. To odmítám. Kdo umí? Podáte tam ještě Ricky. Co máme teda na té offlince? No, pravděpodobně stojíme agro trend. Že... No, ale taká divná, takže... Co trend? Víte, co bych udělal? Já bych možná udělal to, že bych tam poslal Viper s Abaddonem, jenom tak. A Venga, no Venga tam může na začátku sněla, ale jestli to bude vypadat blbě, tak je tam nechá samotný a může třeba pomáhat nekrovi, nebo... Okay. Tak by děl. Protože jako Viper s Abaddonem se tam podle mě udrží za toho, když tam... No, když vybadovali ještě raz. Nebo ještě pořád můžem hodit to Enigmu a Vengu. Time. No a ještě tam vypadá to Enigma, no. Můžem mít... A to by bylo hodně greedy, ale možná. No, to bude strašně greedy, no. Ale oni nemají jak to dobře přerušit, Enigma. Mají právě přesvěcí, jak to přerušit. Mají Rokino, Dazl, Tight účkem. No, ale jestli to staví BKB, tak nemají vůbec nic. Dazl nestunuje prvním tykem, takže ta Enigma vytočí a vestunuje to až potom. Takže... No a pak mají dva stuny a jeden z nich má cooldown 150 sekund, jo. No a Jackie má cooldown ale 6 vteřin na těch, na to mají spát. 10 seconds to go. Dobře, ale to je jeden stun. A to bys navíc musel mít vymax. A bude mít tu Enigmu kdo hrát? Jo, navíc. Ale já si chci toho Abaddona, že to napadlí. Okay, ale posledně byl docela dobrý. Já myslím, že ta Enigma stejně by hrozně tekla na toho vývra s tím razorem. Tam máme jako být dobrý overhill, my myslím, že s těma bychom mohli přežít i ten jejich deadball. Když no, to je Vemku, to jo. Jo. Vemku, já vezmu Vardy asi na začátek. No stejně nahoru určitě, že? A nebo možná, no, jo, já je koupím. No, já koupím, ale dám ti je. Na začátku a... Já je koupím, ale dám ti je, protože ty si se budeš hýbat, to já víč. Počkat, a... Okay. Oni možná půjdou agresivní. Když šli agresivní linku, tak by to nebylo karelory. To bychom museli mi potom... To by byly třeba nějaký adjusty, no, ale tak tam se nahoře si může zase nechat celo Viper a jenom supporty se přesunou. Mhm. Bolu za nekrem. 10 seconds to go. 5 seconds. Okay. Dejte mi tanga asi. Já bych taky chtěl tanga. Everybody get set. Tady máš dvě. No a... Mu dej taky nějaký, no. Mám koupit ty sendry nebo ne asi, jo, co? Tango, aspoň dvě tanga bych chtěl. Dostaneš. To je moc. Ale kam teda jdu?
nahoru nebo... Zatím ji vrátím. Běž nahoru na začátku asi. Dobrý, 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 mám, mám, mám. Jestliže... jestliže nahoře bude trojlinka, tak tam prostě budete kontestovat. Jestliže tam bude dvojlinka, tak jeden z vás může odejít a jít. A jít na midlinka nebo tak. A teď tam moc nales, tam... jo, můžu, můžu být. Já, 30 seconds to go. I ride. Jestliže tam bude solo, tak tam necháte prostě solo Vipera a to se na to se toho. Ty máš nápad na té Elias hodit 0 z hlednutý hermen, nebo? The game is on. Bacha, co se zbývá? Já vypadám, že jsem nápadu. Že jsem nahoře. V tom případě bych ještě prosil asi Vardy. Got a feeling this is gonna be good. Ten nám se bude vypadá hnedka, ale hodí tu na enchantu. Kam jí chceš teda? Na enchantu, ideálně jsem. Ale dobrý, jsou tam. Hrozor nám jde. Znamená, že to vývra mají nahoře a do mají teda nějaký agrotraj? Ne, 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 nahoře byly dva. Jo, dobře, ok. Ok, no, takže tady je solo tight. Kdo bys měl dávat, podle mě. Chosen of Avernus. This is how it's done. So it goes. The mist moves. Well, ale tam nahoře jste spíš defenzivní, no, takže no, jako jinak to z toho vengu, jakmile nabereš nějaký levely a já budu mít nějaký levely, tak třeba 4, až budu mít. No, já z toho vždy dávám spolku. Tak, tak můžeš, můžete přijít na mě. No. Ale tak zase otázka je, k čemu budeš, já tam půjdu, že jo? No to ne, ty tam zůstane na klid, nejprve. A jako já jsem zatím v pohodě, takže to ne, nějak to nespěchá. Teda. Relativně v pohodě. Uvážím, že jsem proti Razorovi. Mám dělat tu meku, nebo se na tom teda vysrat? No jeden z vás vyvlád musí, takže který bude mít vyvlád. Tak já dajím rozhodně tady. Tak jo, udělá já potom. Okay, já okay, zalejzám, jadu pro runu, jo, ať ji nemá. Tak bacha. No, klidně. Tohle je taky rana. Tam ne, je tam tady, já tam nebudu včas. A já mám bounty nahoře, takže. What? Co jsem poslal Kleira? Proč jste to udělali? Ne, to rozhodně nebylo. No, no. Okay. Tak to bylo dobré, no. A jak jsem to asi udělal? Ne, neměl, tak bylo to na midu, že? Tak jsem tam poslal kurýra. Tak jsem vzal kurýra a poslal jsem. Jsem neměl žádný ten. Kurva. Já můžu. Já tě můžu potom dolečit. Tak pojď za věš, ať. Co se stalo to? Okay. No dobrý, už mám. Už má. Mys nahoře. As counseled. Denied. Jdu zase nahoru pro run.
Jde tam je razor a bude tam dřív. Minus. No ano. Nemám co s tím udělat. Aktivoval ho a bude šel nahoru. Šel nahoru, protože se otáčel. Chybí mi tight, šel pro hodonu. On měl bandy. Bandy dala. My thanks. I ride. So it goes. Things are really as they seem. The green shadow takes wing. I travel with the mist. Denied. Both teams biding their time. Yes. I see. Chybí mi tady, chybí mi tady. Na middle? No, já musím tady bránit. Shield impenetrable. Do piči, špatně. A to kurva, já jsem se tam neposlal sám, ale já jsem se ještě zkoušel, jestli nám někdo na tým dál. Ale sám jsem jako expert. A navíc je na něm zapnutý to, že ten, kdo ho používá, tak to je jeho kurýr. A můj to nebyl, to byla diskuze. A ten je můj, ano. Protože teďka jsem si posílal už věci. Ale když umřel, tak to bylo kuře. Ty vole. Kdo má kuře? Přiznejte se, čí kurýr je kuře. Já mám huskyho. Já mám kuře, ale to kuře jsem koupil, takže ani to nepoužívá. Takže to muselo být v začátku takový. Mám na... Pokud. Ten kurýr je udělaný tak, že kdo ho používá, tak se přepne na... Já nevím, kurýr používá tak, že se přepne. No, tak no. Ok. Anyway, kdyby mi tight nemá už, tight nemá. Mně chybí razor, už to je. Razor mě sfouknul dole. Ten nepadnul ten tight, jenom asi bude sedit po něm přes. Tere. Já si teďka nemůžu ani pro proport, když to. Razor má půl komiky. Zabijem dva razora? No klidně, no. Ale on to má iluze. Už to dost komplikuje. A tak je dost tanky. Chceš to zkusit teda, ale? No. Kam můžem, no, ale... Který to je? To právě, no. Není to tady ten. To tady ten. To je záměr. Ale to padne tak špatně. Tak, okej, dopadlo to tady. I přes to jsem jenom trefil. Kde je ten Tide mimochodem? Tide je furt teďka dole, teďka zmizel, teď zmizel. Já bych spíš potřeboval vidět spíš nějaký. Jo, mě asi strach, když se to tím rozhodl. Razor mis, razor angel mis. Chybí tady, teď chybí zase tady. On si šel okay, já si to zase potom mě tě nerozjedou, jo? Jo, je dole ten, je dole razor. Já si myslím, že ten tady... Co bylo na hřezoru? Regen? Regen. Je dole, muselo být, co? Tam tady tu není, ale je tu teď to razor. No, už to mám to tady jde zpátky. Co se stopu? Snažím se samozřejmě. Já mám ještě zabijat. Mám 5 golů do meky, ty vole. Dobrý, dík.
Dobrý, já to chci. Já mám tu majku, tak já nevím, půjdu nahoru, nebo mám dělat tak. Máš strašná ozvěna, máš si něco dělat. Nemůžu portit, tak buď opatrný, já vystranu oba. The other fellows aim to wreck your bottom tower. I might at that. Použil na tebe účko, tady? Jo, nemá účko, rozhodně nemá účko. Ale pak tam je Razor, já? Jo, Razor tu není, no. A jdu hodit barbu někam k minulostu. A taky je tu Razor. Ty se mohl dát? Jo, ale... Ale musel jsem mu napravit ještě. Mám hodně damage ještě. Už jdu sty kurovnou kurva. Hate to be in mid-tower right about now. Umíráno na hře Viper. Já se s toho pomrdám, malé. Ani ráno. Oh, the humanity! That's a two-fer! Jesus. Your bottom tower is in a tight spot. Go get him. Volta do nosso chão na conta. Ty vole, ten má Lincoln, že jo? Kdo má Lincoln? Tam vidíte jak draci. Tak ale... Prostě... To si musíte uvědomit, tam přestat to dělat. Něco s tím, jako by tam přestat vidět a všechno zvenku. Nevím. Okay. Po co, jenom aby prostě nedal, nedal dva auto a tak na spell, ty jo. Fucking jo. No dobře, tak to je. Já prostě dělám, no. Nedostal štít. Protože jsem byl mimo range, abych nedostal ten stun. Might wanna check your bottom tower. I just might. To třetí revič tuhle hru, ty vole. Akorát mě na ní zabili, ty vole. I see the way. I ride. It ends. Very cunning. Zabijem toho tady, dají vnášku. Já jdu dolů pro runu. Já tam musím dojít, no, ale nebo až tam budu, tak to bude zítra. Máme potlený jiný, jo? Ten. Ten Tide? No, ten Razor. Aha. Tím Vyprom se přesuní někam na myč, nebo někam, tam už nebuď, proboha. Can't do nothing about dire structures right now. Almost feel bad for your top tower. No breaking down the radiant structures like this. The other fella's bottom tower's done for. Your top tower's hurting. There goes your top tower. Pickle, I got you. So it goes. Your top tower's getting all banged up. Like shapes in mist. Jsem pušnul ten mid, teda už tam teďka jdu. No, on je to jakoby rozjetý, ale já nechci, aby tady najmul. Ok. Nevím. To jdou? To jdou, ty vole. OK, no. Bude asi účko od Tidea. Účko od Tidea nemohu mít. Nemám mít. Tam je Maja, to v pohodě.
Tak když mi řekneš tyhle jedno umří, dva ty debuky na to tady už. Já si taky myslím, že mají už dál. Tohle to má jarno. Kotlíka mám učko. Můžem něco smazat. Máme, potřebujem Vipera nebo něco. Já mám rád vypičko, takže... Oh, fuck. Bad news about your mid tower. Nemám manu, vole. Nemám manu. Prophecy is true. He is the chosen one. Fucking hell. They're meaning to smash that bottom tower of yours. That's a twofer. Now you forget to bite a viper. The other fellas aiming to wreck your bottom tower. Tamaše, která to není? Ano. A co by se s ní stalo asi? Your bottom tower ain't long for this world. Ano, padla. Dezintegrovala. I ride. A tribute. My house. Light at that. The dire went and fortified their structures. No, spadni se rovno. Já tam jdu už, no. To je ještě. Co mám postavit v Forsku? No, klidně. Chtěl bych si ho třeba to rozrast na 100, sapno, když jdete. Jo, když tam vydržíte nějak na mě, vydrž, počkej to tam na mě, já tam přiběhnu s účkem a dáme ho. Tam jdu, už tam jdu. Dobrý, asi můžem tady. Prašně nejmo. To budeš tebe, kratší, asi tam nejsme, ještě na vodko. Your bottom tower's in a tight spot. Co to? Tam není kam porky teďka pro mě, jo? Bude tu všechno, ale vytáhnou damage ode mě. Počkej, bychom toho... O ne, on to ne. Já jdu asi dolů, no. Jo no, dole farma, já jsem tam odešel. Všichni jsou pryč. Yep. Taky smoky. No, tady je něco, nějaký výber. To je. Nebo otočit. Na mě. Ale, my jsme měli jiné věci než výber začínat. To budeme zabít celé, nemáme dobrý lockdown. Máme právě dobrý lockdown, no. Já si myslím, že spolky mohli zabít. Něco víc chytit, ať to můžu vysvánout účkem. Ale ano, on potvrzuje opak toho, co jsi říkal. Ty vole. Já toho kurýra potřebuji vrátit. Já tam mám už ten. To jdu dole, tu běž. Asi můžem brát, mě to jo. Radiant structures must have been fortified. No, teďka nemám detect, kurva. Oj. Aha. Light. So it goes. Tak to je fucking amazing. Hope you were partial to your bottom tower. My flesh. I'm under attack like this.
My jsme to tady jako nechtěli lockdownout ještě předtím, než to vůbec dál. Ale ty vole, kamo, jdeme dva. Režně, no. Řekl jsem, že nemáme dobrý lockdown, tak se podle toho musí hrát, vole, takže se nemůže začínat na výhra, vole. A nemůžeš čekat, že lockdown je v tajda, tajda bez lockdownu. Nejde prostě ani dobře s lockdownem, když nemáme dobrý spoj na to. Teď můžu jít v klidu, Roše. Tají ho bez účka, já myslím, že bez tajdovou účka můžem kontestit snad, ne? Ale klíče. No, tak jako. Very cunning. Já nevím, já přišel vršek. Myslím si to, že tam se může jít. Tak já jsem na nějak dostat ani dobře, takže... Hodíš tam aspoň Sunstrike, Jonášku? Dívíme, jestli tam jsou vůbec. Sunstrike tam hodím, ale to je tam šik. Jsou tam. Není dobrý. A ještě neběžíš dobře. Jsou tam, ne? Nalezl bych tam možná, nebo. So it goes. The other fellas top tower had a little accident. Roche is tough, but the dire is tougher still. Já jsem si myslel, měl jít, dokud tím tady nemá účko, no. Things are really as they seem. Tak mi to je, prosím tě. Ty vole. Ten zbytek. Já nemoc nemám manu, kurva vole. I just might. I ride. Ok, já mám pipe. I should say so. More than likely. Mám dust now. Yep. So I have sworn. I see. Now this more than this, man. I see the way. The mist moves. Indeed. Well studied. Very cunning. A ten bez nás jsem ten. Ne, už ten tam už to nemám na dlouho, ten mist. A tribute to my house. I might at that. I ride. No, nevím, no. Mám to chcem roztáhat, to roz... Když tak, Brian na nějaký běží, no. Things are really as they seem. Ten tady už asi bude mít blingy, že? Já to mám. Dark thirst slaked. I travel with the mist. To asi support nechci, co? Asi ne. Razu, raz. To se nám nemůže, já skočím pro Vardy. Razu mám BKBčko, jo? As counselor. Když tak neumírejte na ty dva věže, já vám nevyměním na věže. Your mid tower needs a little help. Tak když uvidíte dobré, jo, to nevím. No, to nevím.
Radiance toughened up their structures. Your mid tower ain't doing too well. Jdi na nějaký. Your mid tower's gone. Not a fan. The other fella's bottom tower's gone for good. Well, you know, Dalala. No, tak bychom možná mohli něco zkoušet, toho Jackera bychom měli vybrat. Jo, jo, jo. Jackera, nebo klidně to vyvře, jestli máme nějaký... Máme, máme. Ale, máme. Ale... To je tak všechno, no. To je už v piči. Tak tam nechci. Pojď, tak to bude, pojď, pojď, pojď. To udali jsme jim vyhrnit na těch tři vyhrnit. Macha, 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 spread, spread, spread. Ale oni teďka chce bojovat, já mám 20 sekund do nekra, že si to dalo si udržet. Ale já tam ani nemůžu to nemám hned, protože měl jsme si ho tam dál. Your mid tower is in a bit of a bang. Okay, Vingra. Your mid tower needs a little help. I'm sorry, I believe you're going to be sure. I'm going to go. Akorát teď mu musel dojít. OK. A on už je 5 minut, takže nevím, co už jsem měl. 25.37, on se zkracoval přece. Jo, mám. Takže s tím možná ani... O, pocela se slyším, můžeme se zjistit na hru. Pojď mě, pojď, pojď to, pojď. Pojď kantrovat. Tak mají tady je celý to, no. Nás aspoň se vydržíme, ale lepší bylo ještě předtím. Pojď, pojď kantrovat. Já bych mohl kantrovat, já bych mohl split pushovat. Pojď tam wave'u a... Jak nechci toho. No, to nemají vysvět. Jo. Stakneš, ne? Proč se nestaknu? Tam šel jenom kvůli tomu, ty jo. Tam mám znovu. Ok, dole se blíží vlna a nahoře split piše. Tomu fakt zoufale málo. Ale fakt, že to umírám jenom já, tak... As counseled. Nechci moc vidět. A tři byly nahoře, no. Tak nějak se tam vystřídali. Chosen of Avernus. No, na závěr jsme mohli zkusit kliknout. Mám bounty. Mám bounty. Ale jsme daleko všichni. Běží tam Krista. Dobré, já jsem na toho strál, ale dobré. Tak snad. Dobré, já jsem použil Necron, hovno. Takže já pušu med s Necron. Oh fucking! Co to kurva, vole? No, to jim musíme nechat, že? No, magač. Your top tower's in trouble. Osi musíme nechat. No. So much for your top tower. Razor jsem proti, nevím. No, tak můžem tam možná něco. No, teďka byste mohli zkusit toho, jaký raz nechytit. To je náš pěšná kvůli na tam? A vidím. A vidím.
Your top tower is hurting. I should say so. Okay, though. So it is. I travel with the mist. Wrapped in the mist. Indeed. By the house of us. Já mám agáč. Tak teďka dělají asi Shiro. Okay. Ani ho nebo máš pocit, že ti něco chybí? Dago. Shiro, no, ne, intenzivně mi chybí na, Dago. Na co ti bude Dagon prodlá? Na to, abych právě mohl něco rychle lockdownout. A navíc na lockdown? Co na Rošově mimochodem? No máme to. To je sásta. A to šel, bude? Asi pro pivo. No, počkej, my nemáme ready, ale... Someone's having technical difficulties. Můžem. Půjdeme na toho Roši kontestit, nebo ne? Já nevím, mají učko od Tidea? Mají, ne? On tam ještě ani Roši není, takže... Okej. Pachází na tady na tohle nějakého smoku. No, asi tam chtějí. Vy tam není Rošan. Aha. Vyhráli za. 20-30 zemčí do 10 minut. No. A zbrky do sebe, no. Tak to se bude hlídat. Opatrně, jo? Budou to, no. Musím ho nechytit, ho. Snažím se to. Ten věžka naše má hrozně málo, že jako byla strašně. Pojďte asi defovat, no. Vlastně to je úplně marný, že to může rozhodnout. The other fellas can save their top tower. Show them but good. Your mid racks didn't make it. What the? I see you. My one right. That does it for your mid racks. Já jsem celou dobu čekal asi na 5 spudeven money na to, abych mohl vyhodit. Haló, Rošana? Tak já všechno. Nebo push, no. Já nevím, co chceme víc. Haló, Rošana. Got a feeling things are gonna pick up real soon. Oh, pro koho? Pro nebo ne, pro vlka. I travel with the mist. The radiant put old Rose down. No, ne, zkusím mi rozkazovat ten Lincoln s tím. No, tak jo, já to... Já mu to budu schazovat, počkám. Já mu to mám. Gotch. To je hezky, no ale většinou to musím rvat do někoho, aby přežil. Ale ty jsem tady teď mezi nima strašně běhal, to bylo... Já jsem chtěl potom výhrově a... Chci kupovat ještě ten Vladimír teďka. Ne,
no, zrovna Vladimír. A vím, ale to asi tam nejsem úplně. Tak ta aura není špatná, ale... Já mám takový pocit, že mě jdou, ty vole. Nejde o lifesteal, nebo plus 30% base damage a... So it goes. Takže jsi dostal na Aghanem rovnou. Já na Aghanem dostal. Já jsem že já tam budu tam taká. Tam the other fellas lost a mid tower. Tam chceme určitě hodně fightit. To spíš jo, no. Chceš se nám počkat, až jim opadne ta pipa. Ale jak to přežil, ty vole? Dáš kozy, ne, kámo? Už stav na... Pěkně. Dobre, hodně dobře. Popli jsme ten Aegis? Máš? No já pak něco na portím, pušujte někudy. Jenže necháme co nejvíc těch creepových, co potřeba manu, ne? Když to nejsou vyložené nějaký... Já auto atakuju a hážu štít jenom na push. No jasně. Ahoj. Kale, co s tou stykou? Už ještě nikdy chcete, nebo už nikdy? No, rozhodně nemusíš ničet, takže když ho vyhodíš v básce, tak to bude v pohodě. Okej. Okay. Ale to bych tam nemohl vás rychlost top. No, on nahoře je nějaká. Nahoře farma, ani vrona, že on ještě tam dochází. Pouchlo, ty vole. Tak kdyby jsi si je nahitoval. Já jsem ale, ten štít bouchnul ještě než jsem k něm došel, že jo? Nevím, ale tak máš auto, tak já už pojď zpátky, prosím. Dole jsou voluska. To mám tam. Já tam asi dojdu, ale spíš Abaddon. No, no. By to aspoň mě dával třeba tu auru, jo, jak to s tím. Máš větší right click damage. Tak so it goes. Illusion. Co ho jste dál? Bagáč? I see the way. Nekro klidně můžeš druhý, jak to někdy pušnem, jestli máš spoustu peněz. Já jsem na tím se nešel. Ovce. Kvíle, co? To nekro asi postavím. Dostane nějaký smoky. Weaver má backupko, to jsem předtím neměl. Neměl. A nebo ho nestý zapnout. Já jdu zase spodej, no. Tak teďka budu džukovat s iluzí. Počkej, ty vole, hele, iluze neví, ty vole. Takže to chci... Co si chci pořizovat za damage item? Co chci teďka damage item? Full butterfly, nebo srdce, nebo MKbo. No vím, že teďka koupil backupku, takže Butterfly by on sám být neměl brzo. A já jsem to porky na structures now. The Monk of Avernus floods my veins. I travel with the mist. Do píče, ale. Aha. Your bottom tower is toast. Oh, bro, my head is in bad shape. That's a two-fuck. Around my neck. I see.
16 hodlat. Ty piču, no. Dobra. Je, tak ještě teda. More unlikely. As counseled. To vypadalo ještě docela dobře na to, že tam pustil asi 3 dotáky, asi tak dostal 300 životů, ty vole. Já jsem hodil účko do toho vývra, protože jsem myslel, že se tam už někdo schodil ten tendu. A ne docela hodně křepky, ale to fakt docela hodně hodilo. Tak opět. To musíme prostě, to musíme nějak využít tu věc, co uvalnilo, protože my už nemůžeme tak nic dělat. Dobře, že jsem se buybacknul. Něco portí dolů od nich. Nazor. Můžeme to nějak skákat? Tak jo, nemám zabít. Pohle bychom, no. Chyť oklidně účka možná, prostě já jsem stíhnem dostat. Budete tam mít vizu. Ty vole, tak to bylo fakt úplně govnu, ale tohle, ty vole. Ne. Dobré, no. Moc dobré. To zabíjet? Hej, to bych mohl ještě přežít, ty král. Nekad. No. Takhle máš nekáč. Já vím, ale já bych neměl monu na heal. Ty vole, oh, ten blbej je tágo, vole, nebo co? Kam si myslíš, že šel, vole? To proběh holy prostě. Shit. To píče, vole. Your mid tower's coming apart. Dobré. Na to se, jo. Tak on měl hlavně za flíučko, že jo? Já jsem prostě čekal, že mě vyndá, až tam dojdu. To někde je znakošná. Proč pro boha farmy šlechty jsou všichni mrtví do piče? A stavě úplně taky, vole. Things are really as they seem. A shield impenetrable. Chosen of Avernus. Ne, že všichni nežilo. Jo, asi jo. Já nám buyback na ochranu, jsem skupoval na ten ochranu. 4 minuty 45 nám buyback. Tam se nekupoval. Tak hlavně mě buyback, když jsem nekupoval. No, to jo. Nemůžu dát tady velký místo těch tret. Hlavně buyback. Kdyby další věci. Vidíte, jak je to dohodlo. Chci vybětit nějaký typička nahoru, podle mě to nestíhá, než tam dovozu. To teďka vidět někde. Čtyři dole. Chybí, ne, jsou tam všichni, je tam někde. Ale fakt, ty falaboty už tam všichni, vole. No zbytek jich tam musí být, já se tam portnu trvalkama. Já je portím. Tak
Tady byl tam Lincoln. The other fellows downtown won't be making trouble no more. What the? That did it for the other fellas' top rags. Radiants toughened up their structures. Got in Himmel! The other fellows' top rags is done for. Ball? Is that a lot of food? Help! No, já jsem tam měl nekra. Cool. To byl výborný trade tohle. Ty jsi šel strašně rychle dolů, Kele. Jo no, ale jsem strašně rychle rešel. Jest to tak? Podle mě je rozdíl. Takže skoro na 100%. Já jsem se právě divil, že ještě nešli, že se zase rozdíl sporek. Velmi intenzivně prostě fakt potřeboval, aby ten Weaver dostal něco do toho Lincolnu. Já teďka jsem říkal, že jsem prostě se smažit u těch našich Raxů. Říkal, že jsem ho trignul. Jo, však Viper není dalučko, no. A ještě jsem to říkal, trignul jsem mu Lincoln. Jdeme pro toho Roše? No zkus to, no, já jdu nahoru. Mám si to dobré pamět, no. Souls into gold. Ale Razor dole. Ale ne buyback. Jo no, ale tak... To Razor... To je tak toho Razora určitě, že? Okej. Okay. Ale ať já tady trochu víc než... No, to tam můžu dál všechno. No, můžem. Things are really as they seem. Okay, dobré. You have called death upon yourself. Já vím, ale já vím. Slap. Very cunning. Se ke mně dostane, tak budu... Nice. Tak Razor teďka není, Razor teďka je 100 vteřin. Tak si nebo... Já si myslím, že chceme ušel. Razor má 100 sekund, pojďte na to. On se nemůže buybacknout 100 vteřin. Takže máme to. Ty volá, ne, tady bude plán, tak maličko. Já bych šel řešen na tenhle místě, že je to čís. Jdu řešená. Já udělám nějaký space ještě na hře, nebo něco, abych to nemohl. Já budu řešená. To máš taky Aghanem? Oh my god, Queen of Aghanem. No už. Hrem 50. A Weaver je tady. To ví o nás. So it goes. Rose just got stunned. A já vemu Aghanovce. Nebo to má dát. Zatím... Safirovi asi ne? Nech asi mě. No tady já toho položím board a dej mi ten cheese. Koupím teďka volný srdce, to ví za chvilku. Myslím na ten buyback. Já vím, myslím na to. Bacha, nejsou vidět, nejsou nikde vidět. No, pořád tam mají toho Razora. Aha, takže asi jste v bázi, no. V tom případě já se stěhnu dolů. Já za chvilku koupím ty portky taky asi, hned potom. Bohužel, ještě nemůžu. Jsi on, tvůj spolubydlící tě zval na FED, já jsem to slyšel. Ale já nevím, Safira, když hrajem zápasy ligový, tak já na FED. Ani piva... Za to by měla být pokuta, za který by se měli koupit snapbacky, si myslím. Protože Safira se na FED, je budem zápas. Tak účastí v krevní Safira zálka. Já mám pocit, že on ty kidy mele i zastřízli, ale to není pivem. Jsi šel pro pivo. Já vím. Ale taky si myslíš, že Dagon je lockdown. No, unik ráno.
OK, teď už jsou živí všetci a byl pro náš věci. Je to svině, no. Hodně, no. Já nevím, jestli to tam chceme my, ale... Ne, vy nějak prostě tlačte linky, prostě pořád, permanentně. A dělejte, teďka, my chceme tu vizi teďka naši směřovat kolem jejich báze co nejvíc, aby jsme, jakoby, nějak, aby jsme viděli, když, aby jsme co nejvíc viděli, tak teďka se zdržel tady. Takže nějak je potřeba vidět. Bacha, zase zdrhli z toho zhora, oni se snaží něco chytit teďka strašně. Tak tam... A už tam Macha těle tam možná za chvilku toho. Tady vardoval, že? Ano, jinak mám vibe back, takže... Razor je dole. Dobrý, já možná musím si toho zabít Razora. Může? Ten už je v piči. Já tam nem... Proč tam nemůže mít? A kurva, chuka jde. Ale oni jsou za ně posraní jako já z nich, takže... Ale můžem tam teďka, jestli tam chceš něco potočit, tak můžem. Jako jsou tam, no, jsou tam tři teďka. Jsou tam, je, mají tam tajde, je, mají tam tajde. Tak, come on, come on, come on. Potkám, ne, potkám, ne. Daj. Mám to mangle tady, ne. Your mid tower ain't doing too well. Dire structures looking fortified. Hate to be your mid tower, right? The other fella's bottom tower. Nothing but fragments. Ja, tam vidzi, your mid tower's coming apart. Knowing me, knowing you. The other fella's bottom rags is finished. The other fella's bottom rags is gone for good. Oh, nothing looks like the first apple. Your mid tower's in a bit of a bind. Me too, too. Tam no, tam je teda si určitě. Dobře, zhruba tam. There goes one of the other fellas mid towers. A mám půjčko a nemám na ní manu. Teď už mám půjčko z manu. Dobre, dám back, dám back. There goes one of the other fellas mid rag. Now we got a serious case of the mega creeps. Oh, až tak jo. Jo, mě právě končil Aegis. To je to. Takže musím někdo napravit nějaký goldy na buyback. No, musíme počkat, než se dozme, než tam dolezou ty megakrity. Až tyhle vlny jsou megakrity. Není to náhodou, no. Není to náhodou, takže megakrity se aktivují okamžitě? To tak bylo hodně šťastný. Začne se spavnovat. No, jediné spavne jakoby vlna 37 třeba. No právě, že to bylo tak, že, bylo tak, že první vlna po tom, co si zničil Raxi, byla silnější, jasně, nebo jako prostě tam, až se to změnilo, ale ve chvíli, kdy jsi měl Mega, tak okamžitě jako, všichni šli. Že jsi ty creepy jako nevrhnuli, jo? Ne, to jsem jde. To jsem jde. Nikdo si kvůli, že to tak bylo. Ale myslím, že vedím se tak bylo. To, tak to pokazujeme. Tak to by všechny v tu chvíli. You ain't done. I ride shielded. This one, yeah. Such power. On nice rate of exchange. Tak jo, dáme dovnitř? Lo, to je kokotina tohle, vole. Pacha. Nehorázná. Počkej, to preventuje tenhle ten tán, jo? To jsem myslel, že to dělá. To dává damage, to nezabíjí. Dává to magic damage, no.
Utočím som dá. Nothing left of the other fella's mid tower. That's a win for the radio. Kde jsme měli jen 3 agany, já myslím, že jich máme 5. Noob team. Já jsem se nestaral udením. To nevím ještě. Venga. Auto attack, Dezlovi. Vod? Já tady mám Igora. Poslouchá, ale nemluví.